Hoď! Ještě! Malá, máš vykačku? Hoď, hoď! No, jak se jmenuje, druhá pozátková. Tereska, máš vykačku v působě, má vyklidno. Pěkná hladka. Jsi šarlotka na gimpu, jak se jeří. A pojďte utočit si na panete! Pomocíte v obrátu! A je to do brány! Jo! Ty vole! Vystřel! Hezky, pěkně. Hele, tam. To je tam, je to pojď, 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 tak. Jaký hlače má přehrávat jako? Mě dobře kouká a za druhý i jako docela u něj už. Není rozdost. To má tu rukávy, chudák. A některým to vyhovuje takhle. Yes. Dobře. Já. A je to zase jako něco je fakt zajímavé.